My jsme určitě rádi, že se nám ten začátek povedl. My jsme chtěli vstoupit aktivně do toho zápasu, protože jsme věděli, že Jihlava je nepříjemný soupeř, že na nás budou tlačit ze začátku. Naštěstí se to neosvědčilo a my jsme šli právě do velkého vedení a pak se stalo něco, co nikdo neví, co a Jihlava to otočila. Takový náskok jsme vlastně ztratili a to se nesmí stávat. Jihlava šla do vedení a my jsme věděli, že jsme to hodně zkazili a nezbylo nám nic jiného, než doufat v obrat. No. Tak já se cítím výborně, jak jsem říkal, hraji, mám hodně prostoru, co za to děkuju trenérům, to jsem chtěl nebo doufal v to a to zatím plní. No, tak my naopak jsme do utkání stoupili dobře, prvních řeknu 30 minut jednostranná záležitost, pak přišel nějaký výpadek prostě v hlavách hráčů, který prostě přestali jsme dělat ty věci, ty jednoduché, které nás do toho stavu dovedli a Jihlava hrála trošku, začala víc bruslit, začala hrát dva bank, protože neměli už za stavu 1-4 co ztratit a dostávala nás pod tlak tady právě tou jednoduchostí a my jsme si prostě nenechali říct, ačkoliv to nebyly třeba góly golmana, tak jsme ho střídali prostě, aby přišel nějaký impuls a snažili jsme se prostě trošku tam hráčům něco poradit a trvalo to sice jenom 15 minut, taková ta křeč, ale bohužel inkasovali jsme 3 góly, pak jsme byli pod dekou v té třetí třetině, dostali jsme dalšího a už to nevypadalo s námi moc dobře. Taky oceňuju potom v tom závěru, že jsme nesložili zbraně a že jsme vlastně za poslední 3 minuty toho zápasu dokázali to překlopit ještě v dvoubodový zisk.